užíváme si první dny v Džidě v Saudské Arábii. Auto jsme si včera převzali z lodi, podívejte se, jak vypadá. Řešíme logistiku, jsme na ulici v Džidě a najednou přijde muž, který se jmenuje Harry a říká, kluci, máte děsně špinavý auto, já vám to umyju. Říkám, dobře, my to potřebujeme umýt, ale my vám za to zaplatíme. On říká, ne, to je dárek pro vás. Tak teď se podívejte, jak nám krásně, kluci a rychle, efektivně umyli auto. Ještě před startem Dakaru 2022 jsem se skontaktoval přes sociální sítě s Janou. S Janou, která už dlouhá léta pracuje tady v Saudské Arábii. Jdeme na první setkání. Jana pro to setkání vybrala tuhle restauraci. Tady se prý dělají ty nejlepší krevety v Džidě. No a abych se dostal do restaurace, tak u nás musíme mít tečku, aby se vědělo, že máme očkování. Tady ta aplikace vypadá asi takhle. Takže za několik málo okamžiků vstoupím do restaurace a těším se na setkání s naší letošní průvodkyní, s Janou. Při návštěvě restaurace v Saudské Arábii vám PCR ani antigenní test stačit nebudou. Očkování je pro vstup nezbytnou součástí. Jana nám doporučila, co si máme objednat. Začali jsme polévkou, která byla servírována v těchto nádobách a pak přišli a donesli nám zásadní ingredience, které potřebujeme k tomu jídlu. Tak abychom se nezašpinili, tak jsme dostali tuhle krásnou igelitovou zástěru. Abychom mohli jíst špinavýma rukama, tak jsme dostali tyhle rukavice. Ale to hlavní přišlo v tom okamžiku, kdy se servírovaly krevety. My jsme ty krevety dostali v tomhle sáčku. Jsme v jižní části města Džida. Za mnou vidíte, jak se bourají domy. Co je důvodem tohoto komplexního bourání, které tady můžete vidět? V této části byla většina domů postavena bez stavebního povolení a místní úřady rozhodly všechno zbourat a postavíme tady oficiálně úplně nové město. Při pohledu z mostu, který protíná tuto část Džidy, vypadalo zbořeniště jako nekonečné. Desítky bagrů se zakousávaly do zbytků domů. Jedinou nedotknutelnou částí byl minaret. A my se z jihu Džidy přesouváme na sever. Právě teď jsme na obrovské parcele, kde by mělo do budoucna vzniknout nové ekonomické centrum Džidy. Takový malý Manhattan, nebo spíš velký. Tomu všemu má vévodit tamhle ta budova, která se jmenuje Jeddah Tower. Tato budova měla být nejvyšší na světě. Původní výška v plánech byla 1 míle, pak se plány změnily, budova se snížila na výšku 1 kilometru. Jaký je aktuální stav? Tahle budova má výšku 250 metrů, začala se stavit v roce 2013, stavba se zastavila v roce 2018, zřejmě probíhá technologická přestávka. Ale jak jsme zjistili, tak stavba se má v brzké době opět obnovit. Uvidíme tedy na přes rok, jestli stavba o pár metrů povyroste. Večer jsme využili k tomu, abychom se trochu seznámili s městem, ze kterého 44. ročník Rally Dakar startuje. A nakonec jsme navštívili historickou čtvrť, která i v dnešních dnech připomíná středověkou atmosféru arabského města. Jsme v historickém centru Al-Balad, jsme stále ve městě Džida, to znamená na začátku našeho putování. A ne každá mešita musí být monumentální, dokonalá, krásná a barevná. Třeba i ta, která je za mnou, nepůsobí příliš významně, příliš monumentálně. Zajímavé je to, že když se každý muslim chodí modlit, musí si umýt ruce. Nejdříve pravou, potom levou, pak si vyčistí dutiny, nohy a pak teprve poté se může modlit. A my se modlíme za to, aby se tento ročník obešel bez vážných zranění. Jdeme se připravit na další den Dakaru za oponou. Sledovat nás můžete také na Facebooku a Instagramu. Dobrou noc z Džidy.